Takže ahoj vážení přátelé, já vás vítám u dalšího zase netradičního občasníku, neřknuli vlogu, ale je trošku potřeba něco občas natočit, aby kanál nebyl úplně mrtvý, není to dobré, odběratelé přibírají. Já dneska točím tenhle vlog a má to tři důvody, za prvý informační, co bychom si mohli říct, sdělit, za druhé, že jedu zase s novým autobusem, Scania Irizar, takže něco bychom si k tomu určitě řekli. Za další mám nový umístění kamery, zkouším to tenkrát jakoby z pozice hrudního koše, neboli na prsou. Takže zase nevím, jestli to nastavení bude úplně optimální, ale ta kamera je v tomhle tom výhodnější, že je nenápadnější. Tak já se s ní dostanu na vícero míst. A myslím si jako, že to je lepší prostě, no. Ale, co jsem teď chtěl říct, důležitý je teda, jak říkám, Scania Irizar, což je jeden z těch lepších autobusů, s kterým jezdím. Vy chytřejší a prozíravější víte, že jsem s ním natočil vlastně první video na tomhle tom kanále On the Road a to bylo jízda hokejistů Chabarovsk KHL, jeli jsme na přátelský zápas do Brna, to je taky na tomhle kanále, je to jedno z prvních videí, určitě se koukněte, když tady máte čas, ale co dneska? Dneska jsem vez hokejistí Motoru, to je jak jinak, že jo, když jsem z Budějc, tak koho jinýho. Ještě neprozradím úplně, kde se nacházíme, aby třeba bystřejší nebo ty, co znají tady místní poměry, tak aby třeba měli šanci trošku si zatipovat. Jinak teda nacházíme se ve Scania Irizar, je to teda 63 místní autobus, je to teda loď, já s tím nerad jezdím do města takhle, protože to má vlastně, je to tří osí, že jo, to znamená víc náprav, víc metrů, větší problémy při nadjíždění, při odbočování a tak dále, takže s tím jezdím nerad, můžete vidět, bordel tu teda zanechali znamenitej. Takže dneska si ukážeme tady trošku Scania, já ji potom natočím, trošku ukážeme si tamhle, co to umí, co to neumí. Jasný, v pohodě, hoď je to otevřený, jsem tady. Jo, díky. No a ještě jsem chtěl potom, a to byl teda konkrétně trenér hokejistů, HC Motor, ale není to klasický HC Motor, je to žáci 13, 15 let. Takže bychom se klidně mohli podívat na zápas, co oni tam robí a nerobí. A jop. Takže, a něco se ještě vlastně chci říct o tom autobusu. Za první se ukážeme zvenku, protože je fakt nádherný, nebo mi se líbí barva, je černý metalový. Ukážeme si, já jsem vám posledně neukázal ani hajzliky, tak ty si třeba můžeme ukázat teď, jen tak, abyste byli letmo v obraze. Takhle vypadá záchod ve studentů a v podobných destinacích. Funguje tu světlo? Ne, to bych musel zapnout, mám totiž vyplý bateriák, ale tak je to vidět, že jo, jsou tady normálně, nesmí se tu nerybařit, pozor. Já nevím, jak to mám teď na tom trupu, zase takhle hlavu skloním, tam je nevýhoda umístění na, ale tady je místa, na Tatru. Nevýhoda umístění na tom prsu je, že já nevidím a nemůžu přesně ovlivnit úhel toho záběru. Nicméně tady je teda klasická ložnice, to už jsem vám ukazoval u Dempsey, u Mana, Diamonda. Takže už máme tři autobusy, už jsem dělal vlog s Karosou, mým nejoblíbenějším autobusem, už jsem dělal s Manem, s Diamondem, to je takový autobus, kterým nerad jezdím, a Scania, snad se jednoho dne ještě než bude zima, navíc to bude jeden z posledních vlogů, kdy je fakt hezky. A ještě bych se určitě chtěl dostat k Volvu, což je asi nejlepší autobus, který jsem kdy řídil. Je to vlastně podobný ražení, že jo, je to Scania, akorát je to Volvo, ale je to zase Irizar španělský, jak s tím jezdí student. To je Scania, vyrábí vlastně ve Švédsku, ale Irizar jako takový je španělský. Takže asi takhle k tomu. Takže záchod, no já to nic teď dělat nebudu, podívám se podívat na ty kluky hokejisty, řeknu vám program. Koukneme se na hokejisty, já si tam dám kafe. Prohlídneme si to, jak oni tam mastí. Vrátíme se sem, uděláme tady nějaký technický věci. Já tady zkusím něco jako
nastartovat, ukážeme si tlačidla, jaký to má a tak dále a tak dále. A pak bych si udělal ještě prohlídku kolem staďáků, ale to už bych hodil asi na timelapse. A co se týče ještě té důležité informace, protože zítra, jestli všechno půjde podle plánu, takhle zítra pro vás to bude, co je dneska, dneska je sobota, přijedu večer, dejme tomu, že to video bych mohl, když to dobře půjde, v týdnu uploadovat. Ale já zítra, čili touhletou dobou, až vy to uvidíte, tak už to budu mít za sebou, ale zítra mě čeká v podstatě asi nejdůležitější video, který na tomhle kanále chci vydat. Bude to zase z cyklu Opuštěná místa. Když už jsme u toho, tak bych chtěl hrozně poděkovat za Žosku, za ty shlídnutí a tohle z toho. A rozhodl jsem se na popu teda, že je o to velký zájem, že bych se na tu Žosku ještě potom po zimě podíval. Nechci se teď dívat, teď to nemá smysl, ale uvidím. Uvidím, někdy v lednu, v únoru bych se tam určitě podíval a následně na to teď z cyklu Opuštěná místa ještě bych prozkoumal jedno místo tady u nás na jihu Čech, do kterého už za 2 roky nebude přístup, protože kvůli železniční trati zrychlení z trasa Budějce Tábor, respektive Budějce Praha, tak to bude zrušený, respektive zničený. Takže ještě poslední rok, dva, než se začne kopat, se tam podívat. Takže to si necháme na zítra, to je jen taková úvozovka, takže čekejte, když to video vyjde v týdnu, tak tam to další. Takže do 14 dnů, co to teď vidíte, čekejte další video z cyklu Opuštěná místa. Myslím si, že se vám bude určitě líbit, máte se fakt na co těšit, bude to hodně zajímavý a bude to určitě můj největší. O, tady nějaký motorácký deníček. Žáci, bychom si něco přečetli, kdo dostal 2 trestné minuty a tak. Takže tohle je to, ještě teda jsou nějaký statistiky, takže Scania Erizar, je to teda 17 tun, bez asi 200 kilo, čili bez 2 lidí, což je docela macek, jako 17 tun na autobus jde, protože karosy jen tak pro srovnání v průměru mývají těch 12. No, je to teda poloautomat, což je další neštěstí, protože já z těch poloautomatů, to je prostě neštěstí, to je neštěstí. Jinak spousta tlačítek, to si vysvětlíme potom všechno, na co tady ty tlačítka prostě jsou, protože těch je tak vela, že je to úplně jak kokpit. No, takže já na to kafe, peněženku mám, takže já to teď zavřu. Ještě si uděláme pohled kolem. Kolem autobusu. Je tady takový speciální tlačítko, nikomu to neříkejte, ale tady dole, když máčknete, tak se vám autobus krásně zavře. Není to nádhera. Není to nádhera. Je dobrý, že nemám tu čelenku, no, protože ty lidi aspoň takhle na mě. Jmenuje se to Princess Nicole. Princess Nicole, dáme to nějaký Princess Nicole. Doufám, že džákům, motor. A jsou samozřejmě klobásky, tak jak to má být. Přece když přejdu sem do tohohle města, já vlastně ještě neřekl, v jakém městě jsme, takže napovím. Jsem do tohohle města, když přejdu, tak Plzeň. Jsem to vlastně řekl. Tak Plzeň a klobása musí prostě být. Takže asi už to nemá smysl nějak řešit. Tamhle to je Slavoj. Na klobásku si určitě zajdeme ještě. Jo, oni teď budou hrát Třinečtí, taky dneska mají přijet. Zákaz míčových her. Okay.
Kam to natáčíš? Já nikam. Jenom... Jenom prosím. To vás se tam... To je pro tréninku, jo? By měl nějaký data, aby věděl, za co je peskovat potom. No, tak to má být. A co to natáčíš, co to je? Nějaká to, ne? Ta outdoorová kamera taky. Ty to točíš pro motor, ne? Řeže u víc jak dospělý, vole. Oni se tady od to taky kolidovali. Ať se řežou, má energie dost, jsou mladý, vole. Ať se řežou, vole. Když si nezlámou, tak na ty modřeniny, ne. To zoceluje. Pár modřenin, nějaká ta. Tak to má být. Cesta nahoru bolí vždycky, jo. Podražení, vole. Podražení, 2 minuty, hned, vole. Mu tam stál hokejku mezi nohy, ty vole. Nic. Já se pak přijdu podívat zase. Takže teď to teda natočíme, nebo ne, nebo já vám potom ukážu, až vyloženě odjezd, až se nalodí, takhle můžeme si ukázat, no nemůžeme, že to všechno vyplí, ale tak skány jsme si ukázali, kufry, no jediné, co bych jako mohl, ještě zkontrolovat klobásu, to by se určitě jako nestratilo, a já jsem přemýšlel, že bych to jako natočil, že bychom si třeba ukázali kufry a takové ty věci. Ale to asi není nic proti ničemu, ne? Statistiky jsme si řekli. No takhle, ještě bych šel kolem staďáků. Ještě teda co určitě udělám, že jste to vy. Nerad se s ním, tady vemu mojí AliExpress kameru. To je jedna z mých první kamer. Stála bratru, nechci kecat. Jestli 600 korun, tak je to moc, já už ji mám asi 2 roky, ale natáčí takhle, psali 1080, no dnes je to jenom 720 HD, takže to úplně není jako obraz, který vyloženě chceš, nicméně
Na to, že to je random, jo, píšou Full HD 1080 a skutek utek, kravina, ale což to už je jedno. To už je jedno. Podstatný a důležitý je to, že jo, USBčko mám, tohle hodím semhle, takže já ji tam prdnu a pak vám třeba dám do prostřihu, potom až budeme výjíždět, tak vám dám aspoň záběr, jak vyjedeme z Plzně, teda oni už jdou, no, protože ještě si uděláme timelapsík, já hodím time warp a podíváme se kolem stadionu, protože už jsem viděl přijíždět i třinecký bus. Takže si tady takhle namontuju kameru deškem takzvaně. Nesnáším deškemery. Ne, což to sem teď nepatří, to někdy jindy, ale je smutný, že na české scéně ten daškam, no, nebudu se k tomu radši vyjadřovat. Se zkrátce, za každou cenu hledej záběr, bych to tak jako koštoval. Tak. Tohle já si nechám takhle, čekejte, já schválně. A já chci, abyste totiž měli záběr i z toho zrcátka, pokud možno. Pokud nemožno, tak bohužel. Pokud nemožno, tak bohužel. Jak dneska je krásně, dneska je asi poslední, to je poslední vlog asi podle mě, z kterýho vám, tak tady je takhle baterka, ale funguje to? Asi hovno, víč ty vole. Taky baterka, jo, počkej, to mělo fungovat. To mělo fungovat v případě, že zapnu asi baterie, jak předpokládám. Jinak to asi fungovat nebude. A hodím vám to tam takhle. Počkej, tady to tak. To je ončo, tohle si tam pak dáme a tohle já vám potom, až teda budu vyjíždět, tak vám tam potom dám nějaký medailonek. Já chci, abyste viděli to zrcátko a zároveň, což to si potom ještě nastavím, než pojedem. Každopádně, kdyby to bylo moje poslední slovo živýho komentáře, tak vám děkuju zase opět za přízeň, za podporu. Budu rád za každý palec, lajčík, jeď už to znáte. No, teď si vychutnejte teda timelapse kolem staďáčku a pak prostřih jízda z Plzně a já se sebou těší u dalšího vlogu. Doufám, že už mi to konečně vyjde, ukážu vám to Volvo, tam už bychom se to prošli líp, anebo si třeba Scania potom někdy ukážeme líp. Mějte se krásně a čau.